Čau! Vítejte u našeho nového videa. Já jsem Kryptach, a.k.a. XKoguru. No a my se dneska podíváme na trošičku jiný produkt. Pár z vás mi psalo o radu, chtěli jste se poradit, na co máte točit, čím točíme my, a že byste chtěli taky začít na YouTube nebo vlog nějakým způsobem začít natáčet. My jsme se domluvili s Canonem, který pro nás udělal akci. Máme pro vás takový malý dáreček, ale to si řekneme později ve videu. No a rozhodli jsme se, že vám ukážeme jednu samozřejmě z mnoha možností, jak točit videa na YouTube, na vlog, prostě na sociální sítě a tak dále. My tady dneska máme takovouhle malou šikovnou kameru, která se jmenuje Canon PowerShot V10. Tato kamerka je šikovná v tom, že za prvý je kompaktní, můžete ji brát samozřejmě na cesty, ale hodí se i na streaming nebo točení videí pro YouTube, recenze a tak dále. My tuto kameru už chvíli používáme a musím říct, že jsem s ní velice spokojený. My si tu kameru dneska představíme, rozbalíme, ukážeme a samozřejmě ukážeme si taky, jak kamera funguje a jak natáčí, abyste měli představu. Co říct o tomhletom balení, tak tohleto je přímo kit pro vlog, respektive tohleto balení obsahuje v podstatě veškerý příslušenství, který je potřeba k natáčení. Obsahem balení, když se takhle podíváme na tu zadní stranu, tak teda vidíme, že balení obsahuje kameru PowerShot V10, pak tady máme kryt na čočku fotoaparátu, no a tady ty dva ochranné molitany, tak ty jsou na mikrofon, když ku příkladu půjdete venku a bude foukat vítr, tak tohleto vám pomůže, aby ten zvuk byl nerušený. No a v neposlední řadě tady máme teda obal na fotoaparát, respektive kameru, a držák. My si to rozbalíme, ukážeme si, jak to vypadá a něco si o tom foťáku, potažmo kameře řekneme. Tak v tom balení, co najdeme? Při otevření samozřejmě hned na vás vykoukne balení kamery, pak tady máme držák na kameru, máme tady ty kryty na mikrofon, kryt na čočku fotoaparátu a samozřejmě v poslední řadě teda ten obal, abyste to mohli nosit ven. Tak, to je všechno, to je veškerý balení, co je teda v krabici, můžeme si ho dát stranou. Tak, co se týká toho příslušenství, tam samozřejmě není potřeba si to asi rozbalovat, tam je to v podstatě celkem jasný. Co se týká kamery, tak ta je zabalená v takovýhle krabičce, už můžete na první pohled vidět, že v podstatě to balení opravdu není nijak extrémně velký, čili v tom se asi ukrývá i menší kamera. Co se týká čočky té kamery, má 19 mm, čili tam je v podstatě zaručený, že ten obrázek bude vypadat velmi, velmi slušně. A co se týká formátů, tak samozřejmě kamera dokáže natáčet ve 4K, nicméně v rychlých scénách bych spíš doporučil Full HD a větší snímkovou frekvenci. Nicméně, co se týká balení, tak to, co si určitě můžeme vyndat první, tak je přímo teda kamera, která vypadá takhle. S tou kamerou se natáčí v podstatě na výšku, ne na šířku, natáčí se na výšku. Z té přední strany té kamery samozřejmě vidíte teda čočku, tady máte potom už tlačítko pro nahrávání. Co je určitě zajímavé v rámci toho nahrávání, a nejenom to, tak kamera se dokáže připojit k mobilnímu telefonu pomocí aplikace Canon, kdy vy tu kameru můžete ovládat tou aplikací, to znamená, můžete spustit nahrávání, můžete uploadovat, můžete shareovat prostě svoje videa, svoje fotky a svoje výtvory, což je super, takže to určitě doporučuju. No a v rámci té aplikace uvidíte i, jaký software aktuální má ten foták a tak dále. Tak z této
strany potom vidíte HDMI a vstup na mikrofon externí, tady z té druhé strany potom už vidíte teda konektor USB-C, přes který se kamera nabíjí. Ten kabel USB-C samozřejmě je součástí balení té kamery, takže se nemusíte bát, že by vám kabel chyběl, ten je samozřejmě uvnitř, čili tam je to absolutně bez problémů. Tak a když se vrátíme teda k té kameře, tady z té horní strany máte teda možnost vidět, že tam jsou dva mikrofony. Musím říct, že ten zvuk z té kamery je opravdu super, takže nemám ani potřebu připojovat externí mikrofon. Tyhle ty mikrofony, které jsou z té horní strany, tak naprosto perfektně dostačují pro ten stream nebo natáčení videa. Ten zvuk je velmi čistý, bez ruchů a poměrně i dosáhne docela daleko, takže tam problém není. Ze spodní strany potom máte teda uchycení a co se týká té zadní strany, tak tam máte možnost vidět display, na kterým v podstatě vy vidíte ve chvíli, kdy natáčíte, tak vidíte, co točíte. Co je určitě výhodou toho displeje, tak je dotykovej, čili ovládání té kamery můžete teda dělat přes ten displej, kde si vybíráte různý módy, ať už je to kvalita videa a tak dále. Tady potom v té dolní straně máte samozřejmě ovládací prvky, kde se dostáváte do setupu toho fotoaparátu nebo té kamery. Je tady zapínání, máte tady možnost přímo tímhletím tlačítkem jít do galerie, kde si prohlížíte všechno, co jste natočili. Co se týká toho displeje, tak ten je takovýmhle způsobem otoční, to znamená, že když budete natáčet selfie, tak máte možnost teda vidět, jakým způsobem se točíte a jestli na té kameře vypadáte dobře. Nicméně, když budete točit v podstatě tímhletím způsobem, tak samozřejmě ten displej si otočíte na druhou stranu. No a v neposlední řadě, co ta kamera obsahuje, tak je stojánek, to znamená, když si to dáte před sebe na stůl, budete točit nebo si to budete potřebovat někde položit, tak je integrovaný stojánek, který pak takhle tu kameru teda drží. No a když potom vyzkoušíme, jak kamera nahrává, tak musím říct, že ten obrázek je opravdu kvalitní. Kamera má samozřejmě stabilizaci digitální, kterou můžete zapnout, vypnout. Nicméně já určitě doporučuji ji zapínat, protože v rámci toho obrázku není tam žádný velký zhoršení v té kvalitě toho obrazu a rozhodně třeba při chůzi si myslím, že to je velmi podstatná věc, protože ten obraz jinak je potom roztřesený a s touhletou digitální stabilizací je to fakt super. Tak, já vám ukážu takhle ještě teda, abyste viděli produkty. Jinak, co se týká toho displeje, tak to je velký pomocník, protože já ku příkladu teďka na sebe koukám a když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám, já věru zle, zkrátka chlapec, jak má být. A vidím, co přesně natáčím, takže nejenom, že jsem přesně v obrazu, ale samozřejmě třeba pro dámy budou vidět, jak vypadají na té kameře, čili tohle to považuji za super věc. Při takhle malé kameře jsem rád, že Canon do tohohle fotoaparátu, respektive kamery, teda dal takovejhle displej, kdy můžete kontrolovat prostě to, co natáčíte. No a já jsem vám na konec videa, respektive na jeho pokračování, slíbil nějaký překvapení. Vy máte možnost aktuálně tenhle ten fotoaparát získat za lepší peníze, než se na trhu pohybuje. Protože od 2.11. do 12.11. vy máte možnost využít akční slevy u prodejce Alza.cz, kde pokud budete student nebo budete vlastnit ISIC kartu, tak po předložení této karty a při nákupu tohohle fotoaparátu dostanete slevu 21%. A teď si asi říkáte, ale já ISIC kartu nemám, co budu dělat? Nemusíte se ničeho bát, mám pro vás slevu v rámci našeho kanálu XKoGuru,
kde jsme se domluvili s Canonem, že při zadání tohodle kódu XKoguru 15 dostanete při nákupu tohodle fotoaparátu kamery slevu 15%. No a aby toho nebylo málo, tak při registraci po koupi tohodle fotoaparátu, tak při registraci na kanálu, respektive na webu přímo canon.cz, tak při registraci tohodle fotoaparátu, to znamená, že si ho koupíte a zaregistrujete na webu Canonu, dostáváte cashback ještě 2000 korun. Co se týká té slevy, tak ta je platná samozřejmě od 2. do 12. 11., tak jak jsem řekl, u prodejce Alza.cz. Co se týká toho cashbacku, tak ten musíte stihnout do konce ledna příštího roku, to znamená roku 2024. Takže já si myslím, že teď je asi úplně nejlepší čas na nákup tohodle fotoaparátu, protože tato sleva je super. A musím říct, že za ty peníze a kor po té slevě pro vás, který chcete natáčet buď to na YouTube, nebo chcete dělat nějakým způsobem vlog, tak tenhle ten maličký bastard je fakt super. Takže přátelé, youtubeři, vlogeři a všichni, kdo máte rádi digitální video a natáčíte, ať už třeba na YouTube nebo na nějaký jiný platformy, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že vám pomohlo na vaše otázky, čím natáčet, co použít na YouTube, co je nejlepší. A doufám, že se vám kamera natolik líbila, že si ji pořídíte a určitě mi pošlete případně nějaký link na vaše výtvory a chtěl bych vidět, co všechno s kamerou dokážete dělat. Mějte se fajn, díky, že jste se dívali a já se budu těšit na vás u dalšího videa, buď to unboxovacího nebo herního. XKoguru, čau.